Historická společnost Hereditas vydává knihu v češtině, knihu Miroslava Daneše Diakoně v srdci Evropy. Kniha popisuje vznik a vývoj diakoně ve střední Evropě, v Německu, v Polsku, v Česku, Slovensku a zejména na Těšínském Slezsku. Já bych rád tady uvítal autora knihy, doktora Miroslava Daneše, a v úvodu bych položil otázku. Kniha vyšla nejdřív v němčině. Proč? No tak ta kniha má svoji historii, protože jak jsme začali přijíždět tady po sametové revoluci z Německa do Česka, do Polska s profesorem Jägerem, který založil Institut pro management v církvi a v diakonii, a snažili jsme se navázat na tu starou tradici diakonie, která tady existovala již 100 let a byla přerušena v 1960. roce, kdy komunisti všechny ty diakonické ústavy a zařízení zavřeli, tak profesor Jäger mě vždycky prosil, abych mu napsal takový na několik stránek takovou historii té země nebo toho kraje, kam jedeme, z hlediska diakonie, aby na to mohl navázat. No a tak ty lístky sbíral, já jsem mu to napsal právě v češtině, v polštině, tam všude, kam jsme jezdili, v ruštině dokonce. A z toho vznikla ta kniha. On totiž, profesor Jäger, ty moje lístky sbíral a když náhle zemřel, tak jeho vydavatel, právě vydavatel té německé řady, prostě vydal, mě zavolal a ptal se mě, jestli to může vydat. Tak já jsem byl samozřejmě potěšen a tak vznikla první verze, německá verze té knihy, která měla samozřejmě především informovat německé čtenáře, co se tady dělo v posledních 50 letech a 100 letech, protože ti nemají o tom vůbec žádné ponětí. Kniha vyšla také v Polsku jako překlad. Ano, já jsem ve svých mladších letech byl taky farářem ve Varšavě. Vystudoval jsem v Praze, ale byl jsem v době komunismu farářem ve Varšavě. A jednou jsem vzal tu německou moji knížku do Varšavy a oni to se na to podívali a říkali, ty to je výborné, to, my to hned přeložíme a vydáme. Takže vzniklo druhé vydání té knihy v polštině. A tak jsem si už říkal, to je výborné, protože to můžeš vzít taky do Těšína, tu polskou verzi knížky. A tady jsem to začal rozdávat lidem, aby si přečetli. A zjistili jsme, že tady už skoro nikdo nejen, že nemluví německy, ale taky ani ne polsky. A tak jsme se rozhodli ve společnosti Hereditas, že tu knížku musíme vydat taky v češtině. Knížka popisuje vznik diakonické práce ve střední Evropě. Kdy vůbec tato služba sociální diakonická začala tady? Tak vůbec jako ve střední Evropě se diakonie rozvíjí na vlně průmyslové revoluce. A to už v Německu začíná před 200 lety. Prostě tehdy, dokonce ještě dříve, teda první znaky diakonie už jsou u Valdenských. Někdy ve 12. 13. století. To je taky popsáno v první kapitole. Ale ta hlavní diakonická práce začíná tak před 200 lety někde v Porýní, v Kaiserswerthu, v Düsseldorfu, u Essenu. Tam, kde byla veliká koncentrace kapitálu a kde ten kapitalista, ten výrobce, ten majitel se musel u toho dělníka starat. Protože v Německu, Německo nemělo skoro žádné kolonie. Německo ještě nebylo tenkrát sjednocené, byla to země roztříštěna na různé státečky. No a ten kapitalista, nejlepší příklad je otec Bedřicha Engelse, mimo jiné, že se musel starat o ty dělníky, kteří přicházeli do té fabriky a musel o ně začít pečovat, aby nebyli nemocní, aby nepřenášeli třeba nějaké nemoci a tak dále na své rodiny. No a tak
Protože i ty jiné národy, Angličani, Američani, Francouzi, ti měli kolonie a přivezli si pro své fabriky vždycky další a další pracovníky. A tak vznikalo to taky tady, na Slezsku, ve starém Rakousku, tady nedaleko v Ústroni po prusko-rakouské válce, nebo za Marie Terezie po válce Pruska s Rakouskem. Rakušani tu válku prohráli. A tak došli k názoru, proč jsme ji prohráli. Asi mají Prušáci lepší kanóny. A tak vznikla tady první huť v Ústroni a do té hutě přicházeli dělníci, především z Ukrajiny, z Haliče. A tím se rozvíjí prostě diakonická práce. Zmiňuješ se tady právě těšínské knížectví. V knize se tomu věnuješ hodně, těšínskému Slezsku. Má to ještě nějaké jiné vazby na tvou osobu? No samozřejmě, já jsem se tady narodil v Třinci dokonce, takže přímo v tom centru průmyslovém. A má to ještě jinou konotaci. Tady na Těšínsku od dob reformace bylo velice silné náboženské hnutí, později pietistické, probuzenecké, jak ty náboženské vlny šly. A ti dělníci, zaprvé tady ti obyvatelé, ti zdejší občané, evangelici, měli hodně hlubokou víru. A za druhé, takže se cítili jako odpovědní za ty dělníky, kteří tady přicházeli třeba z té Ukrajiny nebo z toho východu. Oni se museli tady integrovat. To jsou problémy, které máme dneska stejně podobné. Že? A vesměs se integrovali díky společné víře, společnému náboženství, což je skoro tak dodnes. Jo. V knize jsou také medailonky významných osobností v té sociální diakonické práci. Například je tam pastor Karol Kuliš, pastor Vladislav Santarius, je tam Eva Fontile Winkler, je tam Kristina Rojová ze Slovenska. To všechno jsou osobnosti, které významně se podílely na vznik služby bližním. Proč je tam uvádíš? Jaký je význam toho? Protože my tady žijeme v kraji, který za posledních 100 let měl přinejmenším 5 nových pánů nad sebou. Se začíná Rakouskem, potom přichází první Československá republika, potom přichází samozřejmě i Polsko, okupace Polska, okupace Německa. A každý z těch nových mocí pánů psal své dějiny ze svého pohledu. Myslím, že jsme teď za 100 let tak dalece, že můžeme začít tu historii vykládat z celoevropského hlediska, ze středoevropského hlediska. Diakonie je fenoménem, jak už jsem říkal, který se rozvíjí na základě průmyslové revoluce. Ta trvala 200 let, když to vezmu od Německa. Od německé historie. No a teď jsme tady, dostáváme se do nové části historie, evropské historie, kdy se začínáme pomalu slučovat, sjednocovat. Hranice v Těšině je otevřená, což já jsem v mém mládí vůbec neznal. Tady byla tvrdá hranice a střílel se dokonce na ní. No a tak jsem si řekl, to musíš napsat, tuto knížku musíš napsat z jiného hlediska. A to hlavním tím motorem, zní to tak trochu marxisticky, je ta průmyslová revoluce. Je ten průmysl a vztah k dělníkovi, vztah k tomu pracovníkovi, který je samozřejmě člověkem věřícím tady na Těšínsku. Takže to jsou ty tři záchytné body. Jak to poslouchám, tak si myslím, že i dnešnímu člověku a zejména pracovníkům v diakonii, ve službě bližním, by ta historie něco měla říct. Jak je tvůj názor v tom směru? Ta knižka
Dotýká se i dnešního člověka? No tak myslím, že se dotýká velice silně, totiž například, když vezmeme takového Karola Kuliše, který založil tady první diakonický ústav v Komorní Lhotce právě pro velice chudé lidi, kteří tam bydleli u něho ve sboru. Prostě on za to dal život. My jsme mu minulý rok dokonce v Buchenwaldu odhalili relief, protože on posvětil té práci diakonní celý život. To není jenom job, to je skutečně životní úkol. Eva von Thiele Winkler, která byla dcerou velice bohatého majitele dolů na Horním Slezsku, samozřejmě mluvila německy, protože Slezsko, na Slezsku ty průmyslové vrstvy mluvily německy. No a ta Eva von Thiele Winkler se vystěhovala ze zámku do obyčejné chaloupky, změnila celý způsob života, naučila se slezské nářečí a začala tady komunikovat právě s těmi lidmi, kteří nejvíce potřebovali pomoci. Ale abychom tady neprozradili obsah celé knižky, tak bych si přál, aby všichni, kteří pracují v sociální službě, tu knižku si koupili. Bude k mání v prosinci letošního roku a určitě by neměla chybět ve vaší knihovničce.